Tak myslím si, že se nám dneska to utkání extrémně vydařilo. Byla tam konečně ta bojovnost a to nasazení, po kterém jsme pořád, na který jsme hráči apelovali ty minulý tři kola. A myslím si, že soupeř byl velice kvalitní, myslím si, že jeden z nejlepších přeboru, ale myslím si, že dneska jsme měli, i když soupeř měl více zahry, tak jsme měli paradoxně víc šancí. Myslím tím tutovek, který jsme bohužel neproměnili. Myslím si, že už ten zápas mohl být rozhodlej dřív a byl dramatický a zbytečně do konce. No. Za dnešek musím určitě hráče pochválit, protože si myslím, že to byl po Stříškově asi jeden z nejlepších zápasů, který jsme v tomhle v té jarní sezóně odehráli. Nezbývá mi než poblahopřát domácím zaslouženému vítězství, protože tohle utkání jsme absolutně nezvládli myšlenkově. První půli jsme totálně propadli. Domácí nás přečili v důrazu a tím i v pohybu, takže první půli jsme vlastně soupeři odevzdali. Druhou půli jsme začali trošku hrát, když jsme se nadechovali k nějakému takovému náporu, tak to, co provedl Vencela Ušman, to vyloučení, to prostě po žlutý kartě takhle zahrát rukou, tak to prostě nesmysl všech nesmyslů. A i u těch decíti jsme teda potom ještě kousali, bojovali, ale samozřejmě na body jsme nedosáhli. Čili asi zasloužený vítězství domácích, paště nás přehráli hlavně v důrazu a chtěli asi víc vyhrát, takže přetrali tu svoji sňůru takovou nepříjemnou a bohužel zápas se nám nepovedl. Vyhráli jsme, protože jsme měli větší touhu vyhrát, to si myslím, že byl základní rozdíl mezi náma a Libuší. Libuš je na standardní tým na přebor, ale my jsme dneska ukázali, že když budeme bojovat, tak do poslední tři kola, tak to první místo musíme udržet. Teď je samozřejmě na nás, aby jsme ty výkony zopakovali. A když sečteme, i když jsme sečetli třeba šance, tak si myslím, že jsme dneska vyhráli zaslouženě a snad se nám to vydrží do těch posledních třech kol. No. Tak gratuluju Vršovicím k vítězství. My jsme bohužel zaspali nějakých 25 minut prvního poločasu, kdy jsme absolutně nehráli to, co jsme chtěli. Věděli jsme, že na nás vlítnou, věděli jsme, že pro sebe hrá agresivně, co se potvrdilo. Pak jsme začali hrát, měli jsme nějaké šance a myslím si, že druhý poločas byl v naší režii. Tam jsme měli taky nějaké šance, ale bohužel, jak jsem říkal klukům před zápasem, že se to bude rozhodovat v důrazu v 16, tak se to i potvrdilo a Vršovice dali dva góly, jenom jeden. No já si musím přesně tohle hřiště asi nejhorší, na kterým jsem hrál. To je šílený, protože já jsem kolikrát to měl v ruce a pak se mi to prostě odrazilo třeba od 30 cm na rameno, tak jsem to ještě honil jakoby ramenem, což bylo ještě naštěstí, že se mi to nedokutálalo úplně do brány, ale říkám, je to prostě to hřiště strašný. Soupeř hrál tak, aby vyhrál, říkám to tím důrazem první půli, tak nás vyloženě přečil, byli jsme ustrašení, byli jsme bojácní, k ničemu jsme se nedostali, a takže jednak teda správná hra domácích a na druhé straně propadák od nás. No, říkám, potom druhou půli už se na to snad chvilkama dalo i dívat, tam už nebyly nějaký takový záblesky a kdyby jsme se nějak nadechovali k náporu, tak říkám, nesmyslný vyloučení Laušmana a zápas teda se takhle ztratil. Pro nás ta výhra taky znamená samozřejmě tu spruhu, protože jsme byli trošku v nějaký jakoby malý krizi, jednak jsme hráli s mužstvama, který hrajou záchranu a trošku nám neseděl ten jejich styl a myslím si, že i hráči možná trošku podcenili ty soupeře a z toho pak vzniklo, že jsme třikrát prohráli, ale nakonec si myslím, že dneska si myslím, že byli hráči dobře připravení a přistoupili k tomu zápasu tak, jak se k tomu zápasu má přistoupit a bojovali jeden za druhýho a to si myslím, že dneska hlavně rozhodlo. Nevím, jestli jsme tomu nějak dávali důraz toho, že jsme se těch pět zápasů pořádně nechytli. Věděli jsme, o co se hraje, myslím si, že to dneska bylo vidět na tom hřišti, myslím si, že tam všichni odvedli naprosto 100% výkon na hranici sebeobětování a říkám, tak když budeme hrát ty poslední tři kola, tak musíme ty tři poslední kola vyhrát a uvidíme, jestli nám to bude stačit. 100% věřím, protože jak Královice, tak Viktorka a Žižkov hráli rozhodně lepší fotbal než tady Vršovice. Paradoxně jsme tam vyhráli, ale myslím si, že Vršovice mají těžký los. My teďka máme doma Zličín, musíme vyhrát, pak jdeme na Bílou horu a poslední kolo máme Motorle, takže si myslím, že když uděláme 9 bodů, tak jsme první.
Každý los je těžký, my jedeme do Zbraslavy a na Viktorku Žižkov a máme doma Kralovice, určitě my ten konec máme hodně těžký, ale myslím si, že dneska ten signál, který přišel v tomhle zápase, by mohl něco označit a určitě se o to popereme až do konce, protože chceme být první.